Ve své kolekci jsem se inspirovala krajinou, zajímala mě barevná skladba a barevné napětí. Jeden oděv je inspirovaný jarní krajinou, druhý oděv takovou podzimní, zabarvenou do hněda a třetí oděv pouštní krajinou a mořem. Šlo mi o variabilní oděv, který má minimálně dvě podoby a nositel si ho může uspůsobit podle chuti. Nazvala bych ten oděv na pomezí módy, a protože řeší siluetu člověka, a na pomezí sportovní módy, případně užitné módy.